Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Foundation. Trošku jsem tady zase něco stavěl, trošku jsme pokročili. Město se lehoulince rozrostlo, i naše hranice se rozrostly. A začínáme obsazovat tady tenhle ten ostrůvek další. Tady stavím nějaký farmy. Ale jo, postavíme tady farmy. Já si úplně nejsem jistý, jestli vlastně bychom mohli hrát ve stylu, teoreticky bych mohl farmy, ale postavit zde až. Ale přežili bychom to? Protože nejsem si jistý, jestli když budeme mít farmy jenom tady a tady ještě budeme mít baráky a trhy a tohle z toho, jestli ta efektivita toho přenášení toho jídla je tak, podle mě to mrtvý úplně. Už teďka je to, si myslím, daleko. Takže by to chtělo. Dobře, tady to není jak třeba právě v ANO, že máte ty sklady, že jsou spojený dohromady, jo, že jsou propojený. Takže tady by to chtělo asi vybudovat další nějaký něco na jídlo. Jo, rybáře tu máme, nějaký sběrače bobulí taky. Mimochodem, já nevím proč, ale to je asi jako z jiných her, takhle jsem to měl naučený, že u jedné bobule jsem stavěl jednu chajdu na bobule. Až pak mě napadlo postavit dvě chajdy. A tady taky. Jo. Takže to zpomalíme. Takže jo. Bobulí najednou máme hodně, protože u každého jsem postavil. Ne u každého. Vidíte to, dokonce ne u každého, jenom u dvou jsem postavil dva. Tady jsem postavil dva, tady jsem postavil dva. A tady jsem postavil dva. Jo, a mimochodem, stavíme kostel. další taková mega stavba. Uvidíme, jak to dopadne, protože si tady postavíme ještě kolem toho hradby nějak. Jsem to přemýšlel, jak to udělat, jako, že to bude takový, jako, to bude klášter spíš takový nějaký. A já bych tady chtěl postavit kolem toho takhle kamennou zeď, jo, jakože bychom šli takhle nějak třeba, jo, a takhle, a nějaký obrazec, ale já jsem takový. Takhle. Já jsem tak jako nepřesnej, že to bude vypadat příšerně. No uvidíme. Tak, hele. Lepší to asi nebude. Je to krásný. Je to skoro i nějak, řekněme, symetrický. Jo, to vyšlo. Tady máme vybudovanou takovou lesní školku, oplocenou mimochodem takhle krásně. Tady taková cestička, už jsme to vykáceli. Fontánka, spousta nezaměstnaných. Strašně se mi líbí. Kde to je? Ha. Ten parchan to zalesnil. Tady byla cesta. To je parchan. Počkej, on to za... Počkej, to jsme si nedomluvili, kamaráde. Že by zalesňování rušilo cesty. Protože tady byla normálně vybudovaná, jo, já jsem to ještě udělal oplocení, aby tam měli jako hezky, jak, aby tam byli chodit a všechno. A ono to najednou zmizelo. Zvláštní. Tak. Baráky mi tady jako vyupgradeovali asi dva za hodinu hraní. Nebo jako tady v té části. Tady taky něco upgradeoval, ale upgradeujete strašně pomalu. Tak úplně zase nevím, čím to je. Hele, dům. No, tady teďka rozjíždíme nový developerský projekt. Ještě to tady nahodíme. Tak, tady si necháme, Vypočkejte, obytná. Pole. Tady všude může být pole obytná, je tady. Okej. Okay. Tady už to jde do červených čísel, no. Do červených čísel, do červené barvy. Obytné. Předpokládám, že tu kvalitu toho. Jo, to ta nejsvětlejší zelená je kolem kostela. Já myslím, že to tak kolem kostela. Ale ne úplně rovnoměrně. Co tady je?
že to je tady takhle jako propojený, že tady je. Já jsem totiž všude tak různě postavil stromečky krásný a keříky a taky blbůstky všude možně, ty ploty a tohle z toho. Uvidíme. Tady půjdeme asi dál, hele. Tady půjdeme asi dál. Tak. Tady půjdeme dál. Tady tomu zamezíme, my máme surovin dost. Surovin máme dost. Takže to je v klidu. No tak klášter to úplně nebude, protože klášter má svoji samostatnou tady budovu, koukám. Blinková zahrada, včelařství. Všechno, všechno. Proč nemůžu kopírovací... Co to je? Kopírovací míz? Kopírovací míz? Já chci kopírovací míz. Ještě potřebujeme odemknout tohle z toho. Potřebujeme další pevnost mimochodem. Tak. To je krásný tohle. To je fakt pěkný. Není to teda klášter, vypadá to jako klášter, nakonec to není klášter, protože klášter má úplně tady... Úplně tady zřejmě novej. To bude zajímavý. To je zajímavý, to dneska dělat nebudeme, to si necháme na příště. Ale tohle je hezký kostelík, to se mi líbí. Ještě si ho vyzdobíme asi. Dokončili jsme farmu, to je výborný. To jsme dokončili tady. Tady budou nové farmy. Takže zde máme nové farmáře. Farmáři, běžte farmařit. A ještě vám asi tady přiřadím políčka. Těžbu asi tady můžeme zrušit. Možná celou. Akorát jsem přišel na jednu věc, že když máte takhle budovu, máte přiřazený lidi a vymažete to, tak vám to vymaže ty lidi. Ovšem, vy když tu budovu, tu stejný typ budovy znovu postavíte, možná jiný, nevím, to jsem ještě neskoušel. A když postavíte znovu tu budovu, tak ty lidi tam zase jsou. To se stalo přesně tady, já jsem smazal dřevorubce jinde, před xx týdny, tady, jo, týdny, a měli to tam ty lidi a mě zmizeli. Pak jsem tady teďka dneska postavil tady tohle dřevorubce a teď se sem ty lidi přiřadili zase. Sami, automaticky. Zvláštní to bylo. Velmi zvláštní. Pole, syry. Mohli byste nám zde namalovat pole, syry? Ano, syry. Děkuji, syry. Tak, to tady takhle hezky uhladíme. Ono to není potřeba, já vím, ale tak mi se to líbí. Si to líbí, no, tak já za to nemůžu, že se mi to takhle hezky líbí. Co děláme tady? Nevím, tam bychom mohli udělat nějaký. Já vím, co bychom tady mohli udělat. Nějaký krátký most. Co vy na to? Já mám rád mosty. OK. Dřevěný jenom. Ne kamenej. Kamenej by byl moc velký. Kde jsou mosty? Tady. Kamenný, dřevěný most. OK, dřevěný most, dej sem. A neexistuje žádná, dům se vylepšuje. Já to taky nechápu, neexistuje žádná zóna pole pro farmář. Přitom zóna pole pro farmář existuje. Nechci si nikomu pomáhat. A nebo pomohu církvi. Tu, OK. Ups. Já nechci, aby tady byl ten konec, tady tenhle ten. No, tak nic. Tak. Výborně. Můžu to jako celý takhle? No prosím, to je hezký. Tak, zahájíme stavbu. Já jsem teďka úplně upgradeoval miliardu dělníků, takže, no upgradeoval. Jo, mimochodem děkuju za radu za nahromadit. Budeme hromadit. Já jsem si říkal celou dobu, k čemu to tam je. Tak, tady rozestavěno úplně mega. Tady stavím mimochodem malý kostelík, aby tady byl taky nějaký. Zase. Spousta baráků, všichni mají kde bydlet, to je krásný. Akorát je potřeba prostě to postavit. Hezky nám se to tady všechno upgradeuje. No, všechno, skoro všechno. Všichni dělníci mají co dělat. Já zjistím nějak, že ty dělníci jsou zaměstnaní.
Ne, tady zjistím akorát... OK. Vojáky nechci přiřadit. No, trhovče. Kde jsi, trhovče? Zdej si. A co tady máš prodávat? Chleba. Tak, budeš tady prodávat chleba, trhovče. Tak. Víte, co by tady ještě chtělo být? Minus. Minus by tady bylo dobrý. Odebrat. Když už přidat, tak je odebrat, ne? My máme tkalcovskou dílnu, ale tam nechci teďka přidávat, protože máme málo vlny. A nestíháme, proto jsem tady dal za úkol vystavit dva ovčíny. Sa to brzo dokončej. Aha, já jdu zdobit. Kostel byl postaven úspěšně. Trošku drobátko vyzdoben. Máme tady zahrádku takovou hezkou. Nějaký stromky, fontánka se nám tady staví. No a davy navštěvují samozřejmě. Jakou to má kapacitu? Jenom 75. Jenom 70. Ale zvonice. Tak. Jenom 75, to tenhle kostelík tady. A 70. Tak to teda jako není moc velký rozdíl. No. Budíš ovčín se nám zde dostavil, takže takhle, ano, sem dáme tebe, výborně. Pekaře přiřazeného máme, paráda, tady ještě jeden ovčín, tady je tkalcovská dílna, tady se nám dělá tenhle kostelík, tak. Tady ale nechápu, proč oni nesázej. Nezasejou, proč nesejete? Přitom je to úrodné. Když se podíváme pole, je to úrodné. Tak nevím. Uvidíme. Necháme to chvilku běžet. Uvidíme, zdali se to podaří. No, tak farmáři farmaří, protože vyrábějí. Ale graficky je to nezobrazený. To je škoda. Buk. Máme tady Brouka. Brouk se nám tady zabydlel a to je nemilé, takže to je... přemýšlím, že bych to zboural asi úplně. Tady stavíme novou pevnost dřevěnou, aby se nám zvedlo tohle a mohli jsme odblokovat další, i když to nedáme ještě s touhle pevností, bude chtít další pevnosti. Teoreticky můžeme to udělat takhle, mimochodem. Ale to nejde, okej. Upravit jsem chtěl. Hele, ale už máme tohle, takže... malou dřevěnou zítku. To bude malinká pevnost tady jenom ve středu takhle města, třeba nějaký stanoviště našich statečných vojáků. Tak a všichni budete chodit skrz tu bránu, je vám to jasný? Lůzo. Teda občané. Tohle je super, jak se tady staví. Nebo ten styl, nebo ten systém toho stavení, ten je super. Ale chybí, teda jako blbý je, že to je zadarmo, nebo možná by to mělo být za dřevo, si myslím. Tak, my máme obilí hodně, ale prostě nějak nestíháme, nebo já nevím. Mi přijde, že jo, že tady je obilí spousta, ale ty lidičkové to prostě nestíhají sbírat. Nechci, nepotřebuju. A to je blbý, že tam ta farma není vidět. To se mi nelíbí, ale... to se mi nelíbí, to zbouráme asi. No, já to nechci bourat, já to potřebuju. tady máme všechno mimochodem, tady máme všechno, což je nemilé. By to chtělo další sklad tady někde. Co uděláme, co udělat sklad tady?
Je to sice takové... Se tam nevleze... Kde bychom mohli udělat sklad? Tady už jeden je. Tady bychom mohli udělat sklad, ale mně se tady nechce dělat sklad. A tak uděláme sklad tady, dobře. Uděláme sklad tedy zde, aby se neřeklo. Tak. Ha, dokončili jsme dřevěný most, to je krásný most, to se vám povedlo, teda to vám povím. Tak. A co tady na tom dřevěném mostku děláme? Mlýn bychom tady mohli udělat větrný. Abychom mohli namlít nějakou tu mouku, že? Dokabať sem zasahuje obilí, které neviditelné obilí, to by bude kazit teda vzhled. Vzhled našeho města, to se mi nelíbí. Do pevnosti přiřadíme tak dva vojáky, to je taková malá tady pevnost, není potřeba tam přiřazovat více. Pastýře přiřadíme, ano, trhovce potřebujeme přiřadit. Zde. A prodávají tady bobule třeba. Ještě by tu měl být jeden trhovec. Tady je další tkadlec, ale tady dáme dva, protože ten je trošku na jiný pozici. Nebo na jiném místě. Tak, trh dokončen. Zobrazí se tady? Tady, ok. A tady... ti taky přiřadíme a tady prodávej oblečení. Tak. No. To by šlo, ale. Tož to by šlo. Já se potřebuji dostat sem. Tady máme železo. Tady máme železo. Tady to potřebuji odblokovat pak ještě a... To bude parádní. Musíme najít nějakou rovnou plochu, kde uděláme klášter. Hele, co tady třeba takhle? Sem v tomhle. Tady by to bylo dobrý, co? Tady to vykácet všechno. Dělat tam klášter. To by bylo super. Aha, to bylo fajn. Pak se můžeme přesunout semhle, na tenhle ostrov. A... Co tady rovnou postavit most? Teda máme hodně kamení. Rovnou postavíme most. To je... krapet obrovské. Je to malé? To je velké. A to je malé. Velké, malé. Sakra. Ach jo. Přijde mi, že ta stavba těch mostů tady je taková... Taková. Ale budiš. Budiš most. Tak. Hezké. Můžeme to odblokovat? Nemůžeme, protože nám chybí ještě... Tady není vidět. Tady to je vidět. Tady vám to vyjede, ten tooltip. Jo, já to vidím. Ano, vidím to tady. Tam jde vyjede, když to tam mám otevřený, že? A jo, potřebujeme ještě jednu pevnost, no, někde udělat. Tam trénuje voják. Hoj. A jo. Kolik máme lidí vůbec? 237, to je hezký. Hele, nějak nám začínají lehce docházet bobule zase, to znamená... To znamená jediné. Další tábor sběračů. Myslíte, že by ty keře uživili 3 sběrače? Já si myslím, že jo. Tady to ještě chce nějakýho sběrače. Tady by se uživil sběrač. Tady taky skončila cesta. Tady byla cesta podél, takhle kolem. Ty ploty to zrušili. Oni jak jsou asi moc blízko, relativně, tak oni zrušili tu cestu. Zajímavé. Budeme muset ještě vychytat, to je škoda, tam se mi to líbilo.
Tak, skladiště, hotovo. Noise. Ty mi tady skladuj asi obilí. Protože... Tady máme pekaře a tady budou další pekaři. A my potřebujeme hlavně ale tohle. Takže tohle a jo. Tady mi skladuj i mouku asi. Dobrá. Kolik máme chleba? No, začíná lehce taky docházet. A hlavně nám dochází ale obilí a mouka, to není dobré. To není dobré, sakra, to bude muset vyřešit někdy. Někdy příště. Jo, rozrůstá se nám to hezky. Příště třeba klášter, co myslíte? Uvidíme. Možná. Je to pěkné město. Musíme ho ještě víc rozšířit, dostat se všude možně. Jak je velká ta mapa? Myslíte, že zastavíme celou mapu? Je to možné? Já nevím, pokusíme se zastavit toho co nejvíc. Pro dnešek je to ale vše. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Kolik máme nezaměstnaných vůbec? Výstražné okno. Jsem zaseklý. What? Oh. Už se ocekl. Nemůžu najít vlna. Nemáš ovce. Tak to chápu, že nemůžeš najít vlna. Dobrý, pro dnešek teda skutečně vše, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Airy Foundation a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.